Krásný dobrý den, vítám vás u dnešního dalšího videa, ve kterém opět odpovím jedné z vás. Pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace. A protože přihlášky do kurzu Transformujte jakýkoliv vztah jsou v plném proudu, pokud máte zájem, určitě se přihlašte co nejdříve, protože počet míst je tentokrát omezen. Více informací najdete pod videem. Tak, já se svými brýly se pokusím přečíst, to zvětším, dotaz, který nám napsala klientka H. A klientka H píše: Dobrý den, Evi. Rozhodnutí napsat vám ve mně zrálo hodně dlouho a odhodlala jsem se vlastně až po vašem posledním videu. Zaujalo mě v něm totiž, jak jste v závěru příspěvku mluvila o tom, že kdo chce, abyste na jeho dotaz natočila video, má si to zvizualizovat, dostat se do konečného výsledku a v tu chvíli se to stalo. Najednou jsem živě viděla, jak se dívám na vaše další video, v němž odpovídáte právě tento můj dotaz a to rozhodlo vám napsat. A teď moje téma, Evi. Předně vám chci moc poděkovat za vše, co pro druhé děláte. I mně jste byla seslána z nebes a já se zhruba před rokem stala věrnou odběratelkou vašich YouTube příspěvků. Od kamarádky jsem pak jako dárek dostala vaši poslední knihu Vaše nová realita, kterou jsem přečetla snad jedním dechem. Evi, než jste mi vstoupila do života, byla jsem šedou myškou, která už nevěděla, jak dál. Nespokojená ve vztahu, nespokojená sama se sebou, avšak ne smířená s tím, že by to tak mělo zůstat na pořád. Věděla jsem, že musím něco změnit a pak jsem potkala v úzovkách vás. A to mi naprosto změnilo život. Ukončila jsem nefunkční vztah a začala se učit znovu žít. Žít sama se sebou, milovat se, vnímat přítomný okamžik. Díky vám jsem v sobě objevila bohyni. Spřátelila se zákonem přitažlivosti a do života mi začaly vstupovat doslova zázraky. Nyní vím, že jsem plně napojena na vesmír. Užívám si přítomného okamžiku a s úsměvem na rtech sleduji, jak si svou realitu tvořím každičký okamžik svými myšlenkami. I díky pravidelným meditacím jsem zcela vedena svou intuicí a život si prostě užívám. Všechno se změnilo. Moje zažehnutá vnitřní síla, vnitřní bohyně přitahuje snad vše v mém okolí. Muži mě začali vnímat úplně jinak, často slýchávám komplimenty, ženy na mě žálí, bez toho aniž bych jim úmyslně dala záminku. Když to řeknu na plná ústa, tak chlapi se prostě na mě doslova lepí. A to bez ohledu na věk. Vrstevníci, starší, staří a dokonce i o generaci mladší. Až mě to někdy děsí v dobrém slova smyslu. Nejsem na takový zájem zvyklá a tak jsem se jednou ptala kamaráda, čím to je, jestli jsem provokativní, vyzývavá. Chtěla jsem vědět, jak to vidí jako muž. Odpověděl mi, nejsi provokativní ani vyzývavá, jen tě prostě tady znají, jak jsi vypadala před rokem a teď je z tebe úplně jiná žena. Krásná, příjemná, sexy, uvolněná, usměvavá, se zvláštní pozitivní energií a to je to, proč chtějí být muži s tebou. Wow, palec nahoru. To se krásně čte, klientko H. A teď se, Evi, dostávám konečně k otázce. Probudila jsem v sobě bohyni. Můj život prošel kompletní proměnou. Jsem naprosto v pohodě, přitahuji muže. Ale ne všechny. Už rok se snažím přitáhnout jednoho jediného. Za tu dobu jsem udělala mnoho chyb, ze kterých jsem se ponaučila. Zblížili jsme se a pak zase odloučili. Teď jsme k sobě zase po několika měsících opět našli jakousi cestu, ale znovu jen nakrátko. Dříve mě semlely okolnosti, které jsem nedokázala ignorovat. Ty se mi však teď daří s lehkostí přecházet. Žiju v konečném výsledku, vidím, jak jsme spolu šťastní. Náš vztah je plný lásky, harmonie a dokonce mi i do meditací přichází naše svatba. Navíc často živě vidím, jak se podepisuje s jeho příjmením. Také si často opakuji větu z jednoho vašeho videa. Vše, co vidím, vše, co slyším, vše, co se právě teď děje, vede k uskutečnění mého snu. Připomínám i pro vás, pro všechny ještě jednou. V
protože takové afirmace opravdu fungují velice dobře. Vše, co vidím, vše, co slyším, vše, co se právě teď děje, vede v uskutečnění mého snu. Prostě na 100% věřím, že tato realita už existuje. Nemám v sobě žádné pochyby. Evi, jak je ale možné, že všechny ostatní muže přitahují jako magnet a ten, který má stát po mém boku, vše zatím jen tiše sleduje jakoby zpovzdálí? Evičko, budu moc ráda za vaši odpověď. Věřím, že nejsem sama, komu vaše slova opět otevřou oči a přivedou k dalšímu aha momentu. Předem moc děkuji i za to, že jste tu pro nás. Děkuji. Tak, mluvila jsem o tom nedávno. V podstatě jedním z důvodů je, že ta přání vždycky, když měníme svoji realitu, tak nejprve uvidíme tam venku. To znamená, vy jste se posílila, stala jste se tou bohyní, máte sice konkrétního muže, o kterého stojíte, ale nejprve vidíte tu realitu u těch lidí, u kterých je vám to v podstatě šumák, jak já někdy říkám. To znamená, u těch, kteří vás zbožňují, komplimenty hýří, prostě tam vidíte tu zpětnou vazbu okamžitě, nebo nejrychleji, že se ve vás něco změnilo. I kamarád vám to potvrdil. Píšete, že vidíte ty věci v meditacích, vizualizacích, dokonce se vám tam objevuje svatba. Na 100% věříte, že tato realita už existuje. Nemáte v sobě pochybnosti. Tak, takhle. Jedna věc je, že většina věcí má nějaké malinko zpoždění, přeci jenom nám to chvilku trvá, než si to sedne v nás, dejme tomu ta nová realita, než ji začneme opravdu věřit. Takže do jisté míry nějaké zpoždění tam bývá. Přestože píšete, že máte, že 100% věříte, že tato realita existuje, nemáte v sobě žádné pochyby, protože píšete, že všechny přitahujete jako magnet, ale ten, který má stát po vašem boku, vše zatím jen tiše sleduje jakoby zpovzdálí. Dovolím si tvrdit, že tam nějaké pochybnosti budou. Určitě vytrvejte v tom, co děláte. Někdy je opravdu zapotřebí většího odpoutání, to znamená, pokud se delší dobu nedaří, není vůbec špatně, když si dáte takzvaně pohov. A stejně jako klientka, s kterou jsme před rokem řešili těhotenství, tak poslední zbytek skládačky, který potřebovala, bylo nechat to úplně být. Některá přání jsou prostě tak velká, že si třeba ani vědomě neuvědomíme, že jsme nějakým způsobem připoutaní. A nejrozumnější je, pokud jim dáme tu správnou energii, což ta klientka provedla, vy zřejmě taky podle toho, jak píšete, protože si vedete dobře, tak někdy ten poslední kousíček skládačky je opravdu zaměřit se úplně jinam. Protože ve finále, kdybyste už byli spolu, tak byste možná se začala v těch meditacích zaměřovat třeba na, nevím, miminko, nebo nevím, kolik vám já, co, po čem toužíte, ale třeba na něco úplně jiného. Takže doporučuji, abyste se takhle. Nikdy nic není úplně vytesáno do kamene, tady je ta jedna cesta. Ale jak říkám, jestliže delší dobu se nějakým způsobem nedaří, aby jsem viděla ty výsledky, tak není od věci se zaměřit úplně jiným směrem. Tady ta klientka, kterou jsem zmiňovala, tak prostě bylo před Vánoce a ona si řekla, prostě musím se odpoutat, já jsem jí to malinko i poradila tehdy. A šla a řešila jenom Vánoce, vánoční dárky, byla tak odpoutaná, že to těhotenství přišlo takhle lusknutím prstu. Takže to je jedna možnost, která by vám podle mě mohla hodně pomoci, prostě nechat ty věci úplně být a jít ne opačným směrem, ale jít se zaměřovat na něco úplně jiného. Protože podle mě tam nějaký malý blok bude. A on může být malý a to já s vámi takhle po e-mailu úplně bohužel po e-mailu, po videu nevyřeším, protože vás neznám. Právě proto doporučuji to odpoutání. A druhá věc je samozřejmě tak, jak budeme řešit a jak řešíme i v kurzu Transformujte, jakýkoliv vztah je potřeba začít opravdu měnit nebo podívat se minimálně na to, jakou verzi toho člověka v sobě mám. A jestliže samozřejmě vy se mi snažíte popsat, co se děje, takže je to jasné, ale jak jste napsala tu větu, vše zatím jen tiše sleduje, jakoby zpovzdálí, jo? Tak tam někde ve vás bude z největší pravděpodobnosti nějaká myšlenka, která bude říkat,
A zase, teď si budu vymýšlet, protože vás neznám a musela bych vás trošku více rozebrat, abych věděla, co přesně se tam děje. Ale možná tam bude například, tak mně se daří, ale jeho to nezajímá. Nebo on ještě není připravený. On možná, jo, je tam něco, co se týká zřejmě jeho. Podle toho, co píšete, tak vaše sebaláska tam všechno asi bude v pořádku, ale nějaká myšlenka, buď to o něm, a nebo to, co si myslíte, že on si myslí o vás, tam vás bude malinko blokovat. Asi bych možná tyhle dvě věci zkombinovala a podívala by jsem se jednak upřímně na to, co si o něm myslím a co si myslím, že si myslí o mně. Jak vlastně, jaké ty myšlenky ve mně o tom vztahu převládají. Protože jestliže cítíte vědomě, že na 100% to tak je, že tam žádná pochybnost není, tak bude skrytá. Takže je potřeba opravdu se jakoby zamyslet, jít hlouběji, zamyslet se, co si o něm teďka myslím, jak vidím tu situaci. Vidím ji tak, že prostě kamkoliv jdu, tak všichni mě zbožňují, ale on ne. Jo, protože tam může být opravdu jenom nějaká jemná myšlenka typu všichni chlapi prostě by se přetrhli, ale on ani nezareaguje. A už to může být v podstatě ten blok, protože blok je vždycky jenom ta myšlenka, která v nás převládá. A i takováhle drobná myšlenka může to velké přání zablokovat, aby přišlo. Takže musíte se podívat to, jak ho vidíte a co si myslíte, že on si myslí o vás, protože tam může být druhá část toho bloku. Například, no jo, tak pro ostatní jsem sice skvělá, ale on mě tak nevidí. Jo, takže to musíte změnit na, dejme tomu, všem chlapům se líbím a jemu se líbím dokonce ještě víc. Nebo všichni chlapi se mnou chtějí mít vztah a on se mnou chce mít také vztah. A stejně tak, jak jste si tady napsala tu afirmaci, kterou jsem doporučovala, vše, co vidíte, vede vlastně k mému přání, tak můžete si začít afirmovat třeba: vidím, jak se mnou chce být, slyším, jak se mnou chce být, protože jakmile do těch afirmací zapojíte vidím, slyším, cítím, tak je to jako kdybyste vizualizovali, je to jako kdybyste byli v podstatě v meditaci, zapojovali všechny smysly, takže asi by jsem se zaměřila spíš na to, co se ve mně děje a to bych změnila, tady ty myšlenky o něm a o sobě. A pak v nějaké fázi, chvilku bych tomu dala asi čas, aby se to propsalo, znamená bych si afirmovala. A pak bych to nechala být a zaměřila by jsem se úplně jinam, na nějaké jiné přání, úplně které nesouvisí s ním žádným způsobem. Já jsem zmínila to děťátko, protože většinou to bývá třeba další věc, kterou lidé chtějí v tom vztahu. Ale samozřejmě pokud byste chtěla dítě s ním, tak v tu chvíli bych se na to asi možná úplně nezaměřovala, abyste tomu dala prostor. Tak toť moje rada. Připomínám, že je otevřený kurz Transformujte jakýkoliv vztah a je omezený počet míst, takže se nezapomeňte přihlásit, aby vám tento kurz neutekl. Dobrá, to je ode mě pro dnešek všechno. Mějte se moc krásně. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, aby jsem věděla, že mám točit dál podobná videa. Pokud máte dotaz, pokuste se prosím ty dotazy, opravdu už jsem to myslím zmiňovala, zkrátit, nepište mi každou podrobnost, protože pak je z toho dlouhý román a je těžké natočit video tak, abych zvládla ten dotaz přečíst a odpovědět na něj, k tomu třeba ještě přidat nějakou myšlenku, která mě napadne. A nezapomeňte opravdu, že afirmace jsou v podstatě, když pracujete s afirmacemi, často se mi ptáte, a jak fungují afirmace a mám si afirmovat, má to vůbec cenu. Určitě to má cenu, protože vezměte si, že každá afirmace je vlastně jakoby myšlenka, vy nahrazujete své myšlenky tou afirmací, afirmace je pozitivní vlastně tvrzení, pozitivní myšlenka a tím pádem pracujete se svojí sebemluvou a tak, jak se budeme bavit i v programu Transformujte jakýkoliv vztah, i já svůj vztah zásadně změnila, když se podíval na verzi svého partnera na začátku vztahu a dneska, tak mám pocit, že to snad ani není možné, že to je ten jeden a ten samý člověk. Přestože
na začátku vztahu samozřejmě jsem do toho vztahu šla s tím, že se mi v mnohých věcech líbil a cítila jsem, že je to ten pro mě pravý, že jsem si ho přitahla, tak spoustu věcí se změnilo v našem vztahu. Já si myslím, že k dobrému a hlavně v dnešní době, což se dozvíte i v kurzu, ale už jsem o tom i někde určitě mluvila, je potřeba chápat nebo vidět, že nebo rozumět tomu ve chvíli, kdy měníte verzi druhého člověka, musíte samozřejmě měnit i sebe, protože jinak to nemá vůbec smysl. A právě proto jsem sestavovala tento kurz tak, abyste pracovali nejenom na změně verze toho druhého, ale pracovali také na své změně, protože tam pak můžou být různé strachy, dobře, tak já jeho posílím, ale co já. Takže i ty meditace, hypnózy jsou vedeny tak, aby posilovaly předně vás a nejenom vaše sebevědomí, ale hlavně vaši důvěru v sebe jako tvůrce. Ale s čím je potřeba počítat je, že tím, že měníte verzi toho druhého člověka, tak on se opravdu mění tak, že si nepamatuje on sám svoji původní verzi. Takže já dnes a denně se nestačím divit, ale protože vím, jak to funguje, tak se za stolik nedivím, ale říkám vám to, že pak ten člověk prostě přijde a vy, když mu třeba, nevím, řeknete, no jo, ale to si tehdy nechtěl, nebo tehdy si říkal to a tamto, nebo tehdy si takový byl, tak on na vás kouká jako, co to povídá, že takový jsem já nikdy nebyl a tohle já jsem nikdy nechtěl a tohle já jsem nikdy neříkal, což já vidím ve svém vztahu neustále, protože se ty věci hodně, hodně mění a tím pádem ten člověk sám, i přesto, že já si to ještě pamatuji, někdy dojdete do bodu, kdy už si to ani sami skoro nepamatujete, tu jeho původní verzi. Nikdy nedoporučuji vám, abyste měnili někoho od základu. Je to strašně moc práce a myslím si, že to není smyslem toho, co se vás snažím učit. To znamená, jestliže jste v nekvalitním, samozřejmě možné je všechno, ale pokud jste v nekvalitním vztahu nebo spíš máte pocit, že ten druhý je, já nevím, je to špatné, je to alkoholik nebo něco podobného, pak je potřeba si uvědomit, že vaše verze, to, kde jste, si přitáhla takového člověka. A právě proto v kurzu Transformujte jakýkoliv vztah pracujeme s jeho verzí, ale i s vaší verzí, nebo její verzí, vaší verzí. Protože samozřejmě, jestliže si přitáhnete někoho, kdo vám ubližuje, nebo je úplně na tom takhle špatně, tak je otázka, proč jste si takového člověka vůbec přitáhli. Jo, tam je ve vás něco hodně špatně. A vždycky je lepší měnit toho druhého z té silné vaší verze. A třeba já nevím, jestli bych někdy chtěla, a osobně, protože samozřejmě vztah měním a byly určité věci, které jsem viděla, jak mi zrcadlí. Takže samozřejmě člověk musí pracovat právě i na sobě, musí sebe měnit, aby mu pak ten člověk zrcadlil něco jiného, to je jedna věc. A druhá věc je, že samozřejmě nechcete, nebo já bych nechtěla, nebo nemyslím si, že součástí sebelásky je chtít měnit druhého úplně od základu, protože tam je jasné, že je něco špatně se mnou. Druhá věc je, že samozřejmě vždycky, když se dostaneme do vztahu, každý vztah nám o nás hodně říká, předně o nás samozřejmě, protože ten druhý je pouze naším odrazem, takže my i v tomto programu zmiňovaném neměníme ani tak jeho, jako měníme to, co si o něm myslíme, v tom je velký rozdíl. Pozor, my nikoho nemanipulujeme, neovlivňujeme typu jako jdu tě změnit prostě, protože ty jsi úplně špatný, já tě jdu napravit. Každého člověka měníme skrz sebe. Měníme sebe, měníme to, jak vidíme sebe, měníme to, jak vidíme jeho, měníme to, jak on vidí nás. Takže o tom je i tento program, Transformujte jakýkoliv vztah. Ale jenom jsem chtěla připomenout pro vás, pro všechny, jakmile měníte tu verzi toho druhého člověka, tak on postupně si ani sám pochopitelně nepamatuje, jakou verzí on byl. A je to z toho důvodu, že to, co změníte v sobě, tak prostě měníte v tom druhém. Tak, to jsem chtěla jenom dodat. Je to ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně. Za chvíli tady budou Vánoce a vánoční dárky. Já nakupuju vánoční dárky teďka. Doufám, že potěší. A mějte se krásně, už se rozpovídávám někam úplně jinam, ale to jsem celá já. Mějte se krásně, užijte si předvánoční období a jako vždycky happy manifesting.